Tohle o nás natočili zahraniční tiktokeři. Co o nás natočili zahraniční tiktokeři? Jestli něco absolutní hit nejen na TikToku, ale na celém světě, tak je to nejdřív zabrat svoje nohy a následně zvednout záběr, odhalit něco fantastického. Zabrat nohy, ne zvednout nohy. Okay. Jako tohle video. My jsme kluci z Prahy a mnoho z vás je součástí generace Z. A ukázalo se, že generace Z už k vyhledání... Počkej, cože? Prahy a mnoho z vás je... Jo, mnoho z vás, kámo, já fakt nevnímám. Já myslel, že o sobě, já myslel, že říká, že on je generace... Já byl jsem jako, kámo Janku, ty děti přes 35, uklidně, dobrý, v pohodě, dobrý, chill, jo. ...součástí generace Z. A ukázalo se, že generace Z už k vyhledávání věcí... Johnny Macheta. TikTok is the number one search engine, co prosím. 74% of Gen Z uses TikTok search and 51% of survey respondents choose TikTok over Google as their search engine. Co? ...nepoužívá počítač a Google, ale telefon a TikTok. A my se dneska podíváme, co najdete, když použijete TikTok. Proč by někdo vyhledával místo Google na TikToku? Proč bys to dělal? Když budete hledat věci související s Prahou. The holidays coming up. Now is probably a good time to say that out of all places that I have traveled to, I don't think any place has ever looked as good in the snow as one of my favorite all-time cities, the historic city of Prague. Tady musím absolutně souhlasit, že opravdu Praha zasypaná sněhem v zimě je nádherná. Právě yes. Když jsem se byl projít skrz Staré město, vyfotil jsem pár fotek. A hlavně, když půjdete na Václavák v jakýmkoliv ročním období, tak pravděpodobně tam bude sníh. Jenom není tak hned jako lehko viditelný, ale je tam v nějakých postranních uličkách a nebo čekají pod koněm občas, ale ne, jakože sníh je na Václaváku bude vždycky. Jenom v pár gramech a pravděpodobně docela drahej, ale bude tam. Nádhera. Ta atmosféra na vás úplně dejchne. If you're planning on going to Prague this winter, I would definitely try to be there for the Christmas markets, which just so happen to be some of the best in all of Europe. Opět souhlasím, vánoční trhy na... My jsme měli ve druháku, no v prváku, jsme měli fotografický praxe a chodili jsme fotit reportážní fotografii. A naše zadání bylo fotit šťastný lidi, usmívající se lidi na vánočních trzích na Staromáchu. Já ti říkám, tam se nikdo nesmál. Tam nikdo není šťastný a já to chápu, protože já jsem taky rozhodně nebyl. Nádherný, jenom to, co vám pán ukazuje, není vánoční trh, ale havelské tržiště. Kdysi tržiště pro místňáky, teď už tam místňáci moc nežijou, takže spíš tržiště pro turisty, kde si můžete koupit předražený jahody nebo maliny. Other sites to see along the way. Miluji předražené maliny. Of course include checking out the town square. Další místo, který vám doporučuje vidět, je náměstí, akorát vám úplně neříká jaký, i když já vidím, že stojí na Staroměstském náměstí. A následuje zajímavým faktem. Town square, which is one of Europe's biggest. Wow, Staroměstský náměstí je jedno z největších v Evropě, věděli jste to? Já taky ne, proto jsem šel na Google, abych si tuhle informaci ověřil. A zjistil jsem, že Staroměstský náměstí není ani top 100 největší náměstí v Evropě. Dokonce není ani v top 20 největších náměstích v České republice. Dokonce i se Zimovou Ústí má větší náměstí než je Staromák. And while you're at it, you might as well try out some absinthe as well at one of Prague's many absinthe shops. Další doporučení je ochutnat absint v jednom z mnoha absintových barů. Tady je opět důležitý říct, že těch míst, na kterých je napsáno absint, je mnoho, ale těch míst, který prodávají skutečný absint a servírujou ho dobře, je málo a napočítali byste je na prstech jedný ruky. To je stejně jako s prodejcem a kokainu, prostě ne všichni mají pravej pořádnej, teda chci říct co? Okay. No a pak tady máme TikTokové video, které začíná takovou tou větou, kéž bych tohle věděla, než jsem tam byla. Tak schválně, co jsou... Things I wish I knew before traveling to Prague, part one. First, I wish I knew that Trdelník is fucking amazing, dude. It's bloody marvelous. I ate it yesterday, and I wish I knew that much sooner, because I'd be consuming those bloody damn Trdelníks all day long. Tyhle ty zásadní informace, které je dobrý vědět. Things I wish social media told me. Ale fakt trdelník, kámo, to si děláš prdel. Before visiting Prague, the beer is so inexpensive here that it's typically cheaper than water. Ano, tohle je často... Jo, kámo, ne asi. Pivo je u nás levnější než voda. Stávěta, která zní od turistů, že voda je skutečně levnější než pivo, v tomhle případě na tom účtu to skutečně tak je, i když v mnoha místech, kam turisti chodí, to tak není. Například, když si objednáte pivo na Staroměstském náměstí, většinou nedostanete půl litra, ale tuplák, mimochodem jeden ze způsobů, jak poznat turistickou past. A ten tuplák stojí většinou víc než 250 korun. Not only do you drink it, but you also bathe in it.
tady asi budu potřebovat vaši pomoc. Já jsem se nikdy v pivu nekoupal. Slyšel jsem od lidí, kteří provozují pivní lázně, kteří mě to kontaktovali a chtěli po nás, aby jsme to vysvětlili, my se tomu zatím úspěšně bráníme, že právě v tom pivu se nekoupete. Koupali jste se někdo z vás, Pražáků, v pivních lázních? My s Honzíkem nikoho takového neznáme. Out, there's a gingerbread store off the beaten path that literally smells like Mrs. Claus's kitchen. And it's a must, especially if you're visiting during the holidays. Další doporučení na perničkový obchod. Slečna zde zmiňuje, že to je mimo turistickou trasu. Ne, nic víc na turistickou... Perničkový obchod je velmi důležitý zmínit, že je v Praze a že není třeba v Ústí nad Labem, ok? To je potom úplně jiný perničkový obchod. Trasy než perničkový obchod, si myslím, že vejít nemůže. Mimo turistickou trasu je třeba Černý most nebo Zličín. No to... o čem to mluví, kámo, to jsou mé oblíbený turistický destinace, BTF. Ale tam by žádný šílenec turisty přece neposlal. Proč? Já bych je tam poslal. Chceš vidět pravou Prahu? Chceš zažít pořádnou Prahu? Chceš mít zážitek? A ne, že půjdeš po náměstí a 40 lidí ti bude chtít prodat trdelník? Běž na Černák. Tam žádný perničky nemají. Jo, možná jiný. Honestly, this is definitely not intuitive if you're from the States, but if you don't have any change in local currency, you will not be using the bathrooms. Tohle je úplně nejvíc. Tahle slečna zmiňuje, že tohle není úplně intuitivní a že pokud jste ze Spojených států amerických, tak tohle fakt bude problém, protože pokud nebudete mít hotovost, tak nebudete moct použít záchod. A říká to u turniketů na záchod, na kterých jediný, co já vidím, jsou dvě místa, kde můžete zaplatit kartou. Tady a... A ano, ve chvíli, kdy přijdete do části s komentářema, tak hned první dva komentáře jsou za prvé, nikdo z Prahy se v pivu nekoupe. A za druhé... Můžu potvrdit, že se opravdu nekoupu v pivu. Můžete platit kartou za toalety. Je jakože, hele, Pražáci a celkově Češi se rádi topí v lihu, ale to neznamená, že se koupou v pivu, jo? V tom je velký rozdíl. Tadhle ta Američanka reaguje. Wait, you're kidding, right? A další komentář... Já občas nechápu, jak existují Američani. Jsou tak hrozně NPC lidi, to není možný. Tady, kde je ten obchod s těma perničkama? Bylo by super, kdybyste tam dala aspoň nějaký lokace a takový hodně naštvaný smiley. Tak schválně, když napíšu do Google Gingerbread Store Prague, to mě zajímá. Gingerbread. Wow. První odkaz a našlo mě to. Jenku, to nebyl první odkaz, jestli kliknul na Google mapy. Dobrý, pojďme vrátit k tomu, že budeme používat Google na hledání věcí, a ne TikTok. Pokud používáte TikTok místo Google jako váš search engine, tak jste odsouzený k záhubě. Pravděpodobně si vás vezme přirozený výběr. S vám už není pomoci. You should know before coming to Prague. The currency used in Prague is the Czech crown, not euro. Ano, v Praze se používá česká koruna, dokonce i v Brně. Smoking is allowed. Crazy. Indoors and in dining areas. Opět se dostáváme k tomu, že pokud je někdo z ciziny a dostane se k této informaci, tak tomu možná uvěří versus, když do Google napíšeme Smoking Indoors Prague, tak zjistíme, že od 31. května roku 2017 je kouření ve vnitřních prostorách zakázáno. Prague is one of the most beautiful cities in the world, so how far would $100 get you in a single day? Super, máme tady kluci hopsající na náměstí, který nám řeknou, a co všechno si můžou pořídit za $100, takový hezký trend, tak se pojďme podívat. No, to je jako dost věcí, bych řekl, tak dva trdelníky možná. What about the most famous dessert that you could get in Prague? It's called a trdelník. Trdelník? I think I said that right. We spent about $2 on this dessert and it was freaking delicious. Jeden z typů, který pro vás kluci mají, je, abyste si dali trdelník za $2. Jestli je někdo v Praze na trdelníky... Dobře rotoskopovaný, když se na to díváme. Se dívám, jak tam padají trdelníky za toho Janka a vidím, že to je dobře vyrotoskopovaný, neboli vymaskovaný. Expert jsem to já a můžu vám s absolutní jistotou říct, že za 46 korun neseženete trdelník, ani kdyby byl roztřetěný. To, co si tam kluci dávají, je trdelník minimálně za 150 a jelikož kluci jsou 4, tak bych řekl, že jejich budget se právě naplnil a zbytek dovolený zůstanou na suchu. Než lidi někam jedou, tak často na TikToku hledají termín hidden gems, skryté poklady. Skrytý gem, skrytá marmeládka. To jsem já udělal a našel jsem tenhle ten super TikTok. A je. Isn't your sign to visit one of the most hidden gems of Prague? In this cozy local cafe, located in the heart of Old Town. Comment a cup of coffee to send you the exact location and follow for more trips with Nash. To je hrozně hezký. Slečna vám ukazuje Skautský institut na Staroměstském náměstí a říká, pokud chcete vědět, kde tohle místo je, tak vám to řeknu, když do komentářů napíšete emoji šálek kávy. Máte i jinou možnost, jak zjistit, kde to místo je. Můžete si pustit naše 10 let starý video, a nebo se na to video podívat ještě jednou.
Tady vidíte adresu, kde to místo je, a tady vidíte číslo, kde to místo je. U tohohle videa mě hrozně fascinuje, protože ten problém s TikTok videama primární je ten, že lidi se snaží dělat content, aby a snaží se být co nejvíc zajímavý, a tak si vymýšlej klidně nějaký jako zajímavý místa jenom proto, aby měli nějaký video na TikToku, který vybouchne, jo? Prostě který tohle je hrozně zajímavé, to si uložím, to pošlu kamarádům, podívej na tohle, zvlášť nějaký turista, cizinec, Američan, který vůbec neví, do Evropy přijel poprvé a jediný, co zná, tak jsou zbraně, orly a nevím, kam obilí, ale prostě snaží se to dělat jenom proto, aby měli content, a ne protože actually ví něco, co je zajímavý, a něco, co je doopravdy skrytý nebo ne tak známý, nebo nějaký skrytý drahokam. Mám poznámku, všechno špatně a obráceně, tak schválně. Všechno špatně. Mistakes you should avoid when visiting Prague. Já ti řeknu zásadní chybu, kterou očividně lidi dělají, když jedou do Prahy. Dívají se na TikTok videa. Tohle video je asi ten hlavní problém, který s TikTokem máme, a to, že vám podají nějakou informaci a dají vám ji s nulovým kontextem. Tady tato paní říká, nepoužívejte veřejnou dopravu. Moje otázka je hned, proč bych neměl používat veřejnou dopravu? Je to jedna z nejlevnějších a nejlepších veřejných doprav. Ona to tam prostě nezmíní. Ten důvod, proč to říká, je, že všechno je v Praze blízko. OK, nějaký kontext. Druhý, co říká... Jasný, kámo, jasný. Budeš na Černáku a budeš jako, mám se dostat do Modřan. A budeš jako, dobrý, v pohodě, dojdu, chill. A je nechoďte do zrcadlového bludiště. Opět se ptám, nějaký kontext. Já jsem tam nebyl 20 let, možná je to tam příšerný, nevím. A třetí, co mě zaujalo, je, že říká, nepoužívejte minimarkety, a drží v ruce vodu. Dobrý, ale proč nemáme chodit do toho zrcadlového bludiště? Já, kdybych se na to díval jako turista, tak bych si řekl, proč nemám používat minimarket, jako co je tam špatně, si koupím vodu. No jo, ale pokud se díváte na naše videa, tak už ten kontext znáte. V turistických částech Prahy jsou minimarkety extrémně předražený a ta voda, kterou tam drží, pravděpodobně stála něco jako 150 korun. Takže dobrý říct, nepoužívejte minimarkety, kde je voda drahá, radši si najděte nějaké, kde je levná. A na konci říká, vemte sebou hotovost. Protože pravděpodobně viděla ten TikTok té předchozí holky, říká, že pokud nemáte v Praze hotovost, tak se ani vyčurá. Takový TikTok vesmír, kde si všichni navzájem lžou a běhají tady Američani, kteří mají kapsy plný drobnejch a říkají taky kvůli čurání, jo, kvůli čurání. Kamo, představ si, že prostě někam jedeš a čerpáš inspiraci z TikToku. Kamo, jakmile za mnou někdo přijde, si že řekne, jo, to jsem viděl na TikToku, no, většinou spíš viděla, buďme k sobě upřímný. To jsem viděla na TikToku, no, tohle hezký tip právě na cestování. Jsem viděla takhle na TikToku, že takhle to funguje a že tohle to můžeš udělat a že můžeš nalít do vody vodu a budeš mít víc vody. To jsem viděl na TikToku, že kámo. A mezi tím tam takhle stojí Honzíka, pípá jim kartu a říká, it's okay. Při scrollování TikTokem jsem našel následující dvě videa a dám vám takový kvíz, abyste zjistili, na co se tato holka kouká. Okay. A není to jediná holka, očividně je to trend. Podívejte se, tady jsou ty lidi hned tři a na něco čumí. Jasně, s mojí lokální znalostí Prahy jsem si říkal, OK, stojí u Kamenného mostu ze 14. století, kolem jsou nádherné památky, dva kostely, krásný náměstí, plný zajímavých staveb. Na co se tak můžou koukat? Jo, čumí na Karlovy lázně. Kajlovy lázně jsou známí hlavně od doby, co o nich v Superstar zpíval Štěpán Turek. I Kajlovy lázně přestali hrát. Nicméně já jsem si myslel, že ta jejich známost začala i přestala v ten konkrétní den. Očividně ne. Co jsou sakra Kajlovy lázně? Já nevím, jestli se to turistům tam líbí nebo nelíbí. Nicméně, když jsme se podívali na komentáře v Karlových lázních na Google Maps a ten komentář vypadá, že je pravej, tak se jim tam moc nelíbí. Přijeďte do Karlových lázní, máme 5 pater s jinou hudbou pro každého, můžete si vybrat své oblíbené. První, prázdné patro, druhý, Dav, který právě vyšel z vězení, třetí, školka, čtvrté, mimo provoz, páté, prázdné patro, ale s reggaetonem. $10 panánky tequily, doufám, že vám nebude vadit kvalita. Futuristický robotický bar, kde vám automatizovaná páže ukáže zázraky technologie velmi pomalým mícháním a ukáže vám skvělé dovednosti rozlévat vaše nápoje po celém těle. Pro vlastníky nejsou aktualizace softwaru, jen návrhy. PS pro majitele, prosím, zvyšte plat ženě, která potřebuje vytřít robota. Poslední bod, navrhuji, abyste zde neomdleli sami. To je automaticky přeložený, ne? Nebudete vyvedeni ven, ani vám nebude poskytnuta voda, pokud
tam nezůstanete po zavírací době, stáváte se právě majetkem klubu. Let's go. Chlapovi, který ležel na pohovkách, omdlel a bez dozoru. Doufám, že vám Bůh pomohl, protože personál ne. Nejnovější komentář na Karlovy lázni říká následující. Ne, on to čte. Jděte do Karlových lázní, pokud chcete vidět 5 poschodí. Na prvním poschodí prázdno, na druhém poschodí lidi, kteří právě pustili z vězení. Na třetím poschodí školka, čtvrté poschodí uzavřeno, páté poschodí prázdné. Ten komentář pokračuje, popisuje skvělé věci, víceméně situace, který jsem i já zažil, když jsem naposledy před 20 lety navštívil Karlovy lázně. Damn, to nebyl rok. A nechci to tam úplně grilovat, to místo, protože jsme nebyli. Dejte nám vědět, jestli jste někdo z vás byli a jaký to tam bylo. No dobrý, nečet to celý. Hezký editing, by the way. Nejlepší místa, které navštívit v Praze. Černý most, Smíchovský nádraží, Palmovka, hlavní nádraží, ano. Aspoň tyhle tři, minimálně. Pokud chcete kulturní zážitek, rozhodně. Wow. Walk along the water to the chain bridge. Chain bridge? Zde se to video stává zajímavým. A to jdete podél řeky k... Řetězovému mostu. Hele, žiju v Praze 35 let. Honzíku, jak dlouho žiješ v Praze? 32 let. Kde je Řetězový most? I don't know, man. Ale tato ta TikTokerka to ví a my to z ní dostaneme. Oh, můj bože, Řetězový most. Ne, jde mi to napsat do komentářů. A komentáře jsou zablokovaný. A to je smůla. Nic, jdeme dál. Pokud někdo víte, kde je v Praze Řetězový most, prosím, napište nám to do komentářů. My je nezablokujeme, slibuju. Další, co lidi často hledají, jsou věci zdarma, které by v Praze mohli dělat. Ostatně nedávno jsme o tom měli video. Stejně tak učinil tento nebo tato TikTokerka. Bohužel z těch 6 míst, co tam ukazuje, tak 3 nejsou zdarma. Konkrétně terasa U Prince, tam nově musíte za vstup platit, protože se to místo spolu. Pokud přijdete na focení na Instagram, musíte zaplatit 3 kila, tak si dejte drink a užijte si výhled zdarma. Okay. Polarizovalo. Stejně tak tato zahrada je taky placená a nakonec Palladium. To říká, že to je dobrý, že tam je vstup zdarma. Do obchodního centra je vstup zdarma? Ne, nevěřím. Od kdy můžete zadarmo vejít do místa, kde můžete nakupovat a utrácet vaše peníze? Tak ano, vstup do Palladia zdarma je, ale za věci tam už musíte platit. Je to trochu, jako kdybychom řekli, že můžete jít zadarmo do tohohle svého hotelu. Lobby je zdarma, pokoj už se platí. Vytrpěl jsem kvůli vám moc. Viděl jsem 8 milionkrát TikTok, kde je terasa U Prince. Viděl jsem tisíce trdelníků a turistů, kteří tvrdí, že to je něco tradičního. A jediný důvod, proč dám tohle video, je, že vím, že plno z vás na TikToku je, že plno z vás tam kouká na videa a je vždycky dobrý znát nějaký informaci, taky kontext a zjistit si víc. Protože vy si možná nebudete hledat věci o Praze, ale pojedete na vánoční trhy do Vídně, pojedete do Berlína, pojedete na dovolenou do Chorvatska. A pokud se kdokoliv řídí TikTok videama, já už jsem to říkal, je mi vás líto. A jako neřiďte se TikTok videama, nepoužijte TikTok jako vyhledávací engine, jste normální. Nikdo ty videa nedělá proto, aby vás actually něco naučil, tam ty videa dělají proto, aby měli co nejvíc views a co nejvíc lajků, aby to nebylo co nejvíc klikatelný, což samozřejmě technicky za to dělají i články na internetu, ale na internetu najdete za prvý třeba recenze na to místo, to je jedna věc, to říkal Janek, že tam najdete Google recenze, prostě máte spoustu recenzí, které některý můžou být zaplacený, ale většinou tam najdete i zvláště třeba na nějakých TripAdvisorech a takovýchhle věcech, prostě najdete reální recenze, reální hodnocení toho místa, kam se chcete vydat, prostě googlete, použijte TikTok, Kriste pane. A budete si hledat informace o té destinaci, tak prosím, nevěřte tomu, co bude řečeno na TikToku. Právě jsme vám dokázali, že většina těch věcí, které lidi říkají o Praze, jsou pravda. Čímž neříkám, že můžete spoléhat jenom na jeden zdroj informace, ani na mě. Je dobrý je kombinovat, já to dělám. Neboli? Ověřujte si fakta. Rád, takže si zjistím nějaký hezký místo a následně si o něm načítáte víc a víc, ať už z TikTokového videa, z YouTubeového videa, z podcastu, z Wikipedie, z čehokoliv. I knížky existují. Cože? Existují knihy? To jsme byli my, kluci z Prahy, Honzík za kamerou, Janek před kamerou a vidíme se zase příští týden. Ahoj. Kajlovy lázně. Jak se lázně řeknou anglicky? Je to jednoduché slovíčko. Spa. Spa jsou... Mají nový editing a líbí se mi to. Lázně. Spa. Moc hezký video, kluci. Se k tomu nemám už co víc říct, prostě TikTok moment. Prostě TikTok moment. Nechoďte na TikTok, nechoďte na TikTok. TikTok je hrozná bolest, fakt jakože strašná.